se vydají na východ směrem ke Kolibě, to je směrem, jak je orientován kostel, tak to znamená, že holuby letí na vaši hostinu a my bychom měli rychle letět za nimi a slavit a s nimi se radovat. Dokud by se dali směrem na západ, ke katedrál, vypadá to, že jste se měli brát v jiném kostele. A poslední možnost. Poletí každý holub jinam. Budete mít na mnoho věcí odlišné názory, ale nenechte se oklamat za horizontem, může být všechno jinak.